Právě teď začíná mluvčí roku 2020, spouštíme nominace. A proč já, Pavel Vlček, předseda PR klubu, stojím tady před tím hasičským autem? No je to proto, že Martin Kafka, mluvčí pražských hasičů, zvítězil v loňském roce v ročníku 2019 v kategorii Veřejná správa. A právě s ním dneska děláme rozhovor, kterým startujeme sérii povídání o PR, práci mluvčího a o tom, co vlastně pro ně toto ocenění znamená. Je to ocenění, které získávají ti nejlepší PRisté již od roku 2003. Děkujeme moc Komoře Public Relations a Klubu mluvčích za to, že tuto tradici předali PR klubu oborovému sdružení PR profesionálů. Pokud pracujete v oblasti public relations a komunikace nebo jste novináři, tak samozřejmě můžete nominovat ty nejlepší mluvčí na webové stránce PR klubu www.prklub.cz a tam v sekci Děje se v PR najdete nominační formulář. A samozřejmě vedle nejlepších mluvčí veřejné správy oceňujeme i ty nejlepší mluvčí manažery komunikace ze soukromé sféry a také nejlepší PR tým.